odstartováno, Borel na dráze, Pražáček dává košíček, jen sák zabíjačka, pan Pelásí tlačí vodu dopředu. Kupa, bude mít hodnou hlavu, zrovnáče, ale kontrol to, dal to tam, vyvěšák a Pražák rozhodují. A dávají čas, který se počítá pro tento tým, čas 19.53 na levém, 19.14 je hodnota, která se zapisuje z proudu první.